Cyklisté a bruslaři mají letos v Pardubicích smůlu. Jejich oblíbené akce, které běžně vedou centrem města, se kvůli rekonstrukcím ulic v tomto roce ruší. Ta rekonstrukce je dobrá, ale že to bude zase škoda, no, že se tady nepoběží třeba ten závod nebo ty kola. Není dobře rušit akce, ale musíme si uvědomit, že třída míru je potřeba opravit, takže kvůli tomu asi je potřeba to vydržet a některé akce třeba i oželit. Myslím si, že tyto sportovní akce by se mohly přesunout do jiných, třeba trošku okrajových částí. Stavební práce a uzavírky na třídě míru a ulici 17. listopadu se kryjí například s trasami oblíbených inline projížděk Pardubice na bruslích. Magistrát se je proto rozhodl letos zrušit. Díky téhleté akci byly určité uzávěrky v místech, kde bohužel z důvodu rekonstrukcí už ty uzávěrky jsou a bylo by velmi špatné, kdybychom tu situaci ještě zhoršovali. Takže z tohohle důvodu prostě v tomto roce těch akcí bude méně. Fanoušci cyklistiky musí pro letošní rok oželet i známý Křivkův memoriál. Jeho pořadatelé přitom ještě nedávno uvažovali o několika náhradních trasách 39. ročníku. Mrzí nás to, ale ani jiný termín by už pak nebyl možný a nakonec rekonstrukce má probíhat asi do února příštího roku, takže ani nějaký podzimní termín by se nehodil. Naopak jen malé komplikace způsobí opravy ulic například běžcům. Tradiční vinařský půlmaraton si vyžádal jen drobnou úpravu trasy. Nebudeme probíhat na tady třídu míru a poběžíme rovně, takže tady se nám ta trať akorát zkrátila 80 metrů a těch 70 metrů nebo 210 celkem jsme natáhli nebo protáhli tu trať na Stavařově. Odměnou za dočasná omezení bude veřejnosti hned několik opravených ulic. Bohužel v jednom roce se sešly různé poměrně velké dotační tituly, ať už je to IPRM a oprava třídy míru, ale samozřejmě i kraj, který čerpe dotační tituly. Kritický je podle vedení města právě tento rok. Už v prvním čtvrtletí příštího roku by se mělo obyvatelům i návštěvníkům krajského města výrazně ulevit.